Ahoj děti, stranu 36, nadepsanou C11, zakončíme druhým cvičením. Tak, co pak tady je za zadání? Přečtěte si ho? Mhm. Správnou možnost označ křížkem. Jo, tady se bude vybírat, jestli tato věta je pravdivá nebo ne a mám takový dojem, že si budete muset k tomu pomáhat tímhletím obrázkem. Tak prosím, puste se do toho samostatně, za chvíli si ukážeme řešení. Tak fajn, máme hotovo, máte vyškrtáno, ano, ne. Tak to uděláme trošku podrobněji. Jeden kilogram brambor je v zelení je dražší než na tržnici. Aha, takže my musíme jít do zeleniny a do tržnice, abychom mohli porovnat jeden kilogram brambor. Tak, zelenina, v zelenině kilogram brambor. 8 korun a na tržnici 6 korun. Tak to si budeme pamatovat. Zelenině 8 korun a na tržnici 6 korun. Je to dražší? Ano. 8 je více než 6, takže tady je to pravdivé. Jdeme dál. Na tržnici zaplatím za 1 kg brambor a 1 kg mrkve 14 korun. Takže teď jdu pouze na tržnici a budu sledovat, jestli za kilogram mrkve a kilogram brambor zaplatím 14 korun. Takže na tržnici a ty ceny jsou jaké? Mrkev 9 brambory 6. Takže mrkev, jo, 9, brambory 6, takže 6 plus 9 rovná se 15 a ne 14, takže tady máte ne. Takže jdeme do dalšího řádku. 1 kg mrkve je u skrblíka o 10 korun dražší než na tržnici. Aha, tak teď nás zajímá pouze mrkev. Pouze mrkev, ale musíme se podívat u skrblíka a na tržnici. Jestli je to o 10 korun dražší, tak jdeme. Což je mrkev, jo. Takže u skrblíka mrkev 19 a na tržnici 9. Takže. U Skrblíka 19, na tržnici 9, o 10 kilo, kolu, korun dražší. 19 minus 9 rovná se 10, takže fakt, tady to je taky pravda. Nadle si smažu. No a jdeme na poslední řádek. Anička má 12 korun. Může si koupit 1 kg brambor u Skrblíka, tak... Má 12 korun a musíme jít ke skrblíkovi. Potom se uvidí. A co skáníme? Brambory. Tak, skrblíku, za kolik máš brambory? Brambory má skrblík za 17 korun. Takže. Ona má 12, brambory stojí 17 a to je méně, takže může, nemůže. Tak. Takhle jsem to vyřešil a vyřešil jsem to správně. Taky jsem vám odůvodnil, jak jsem na to přišel a doufám, že jste to vyřešili stejně dobře.